zdravím u nového videa. Na vaše přání hodně si o to píšete na Instagram a tak. Takže tady máte jak skladu kosmetiku, druhý update za 2019 a můžeme se do toho pustit. Takže tady nahoře mám vše z dekorativky štětce na oči, potom na obličej a květináči, tampony a tady obrousky. V prvním šuplíku je, jmenuje se ten šuplík skincare, takže pleťová část. Tady mám tašku na kosmetiku a tady se nacházím spíš odličováky a takový věci na obličej. Takže tak. Tady mám tak a potom tady mám lasky. Fakt hodně lasků. Tam mám pudry, make-upy. Takže to je obličová část. A mám se to tolik. Já vám ten šuplík otevřu, abyste viděli, co v tom všechno je. Tak. Takže takhle. Potom tady mám oční stíny. Tak hodně očních stínu. Tady mám řasenky a tam mám oční stíny. Tak. Takže tak. Takže to je všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like a my se uvidíme u dalšího videa.